Markétka je úžasná mladá slečna, která ve volném čase hraje na lesní roh, je skvělá atletická závodnice a také se jí moc daří ve škole. Jak říká její maminka, Markétka dělá skoro všechno. Málo kdo by na první pohled poznal, že se potýká se silnou sluchovou ztrátou, která změnila život jí i její rodině. Školní začátky si většinou pamatujeme celý život. Nová přátelství, první lásky, krůček po krůčku se vzdělávat. Ne vždy to jde hladce. Na základní škole v Chropyni měla Markétka čím dál větší problém porozumět paní učitelce. Často se pak doma učila vše znovu, aby probíranou látku pochopila. Trpěliví rodiče jí byli velkou oporou. Pandemie koronaviru zpomalila životy nás všech. I tohle byl důvod, proč se podařilo odhalit Markétky skutečný problém až později. To, co rodiče tušili, se bohužel potvrdilo. Lékaři zjistili, že Markétka má oboustrannou progresivní sluchovou vadu a tak začala v 10 letech používat sluchadla. I přes tuto kompenzaci však byla školní výuka hodně náročná a okolí těžce chápalo, že i se sluchadly Markétka neslyší zdaleka všechno. Kvůli zhoršujícímu se sluchu se musela vzdát jednoho ze svých koníčků a velkých snů. Zpěv byl její radostí a sen stát se zpěvačkou se rozplynul. Nakonec se rodina rozhodla, že Markétka zkusí přestoupit na základní školu pro žáky se sluchovým postižením ve Valašském Meziříčí. Byl to velký krok do neznáma. Nové město, nová škola, učitelé i spolužáci a také týdenní pobyt na internátu. Bez rodičů a brášky. Markétka je však statečná, skoro nikdy si nestěžuje a vždy se snaží vypořádat se sama se svými problémy. Všechno nakonec zvládla a v nové škole je moc spokojená. Našla si nové kamarády a také kvůli nim se učí znakový jazyk. I přes sluchovou bariéru pokračuje ve svých koníčcích a může nám být příkladem, že i přes překážky v životě lze stále dělat to, co nás naplňuje a dělá šťastnými. Jaroslav se narodil v Kroměříži a už od dětství je jeho život velkou výzvou. Vedle tělesného postižení se potýkal i s těžkou zrakovou a sluchovou ztrátou. Vyrůstal v době, kdy školní vzdělávací systém obsahoval mnohem více bariér a nemyslel tolik na zařazení osob s handicapem do společnosti. Přesto na svou základní školu v Morkovicích moc rád vzpomíná, protože mu vycházela vstříc a respektovala jeho individuální potřeby. Také zde našel několik dobrých kamarádů, s kterými se přátelí dodnes. Po dokončení základní školy stál Jarda na rozcestí. Bylo těžké najít takovou střední školu, která by Jardovi vyhovovala a přijala ho takového, jaký je. Jarda se však nevzdal a našel spoustu zálib, které naplňují jeho každodenní život. Kromě čtení, poslechu hudby a setkávání se s přáteli našel jednu velkou vášeň – šachy. Před 5 lety se seznámil se svým šachovým trenérem a dnes již také velkým kamarádem Radkem. Jarda objevil v této královské hře velký talent a zápal. Neustále posunuje své hranice a úspěšně se zúčastňuje mnoha šachových turnajů nejen pro osoby s handicapem. Sbírka jeho trofejí se stále rozrůstá a my jsme na Jardu velmi hrdí.
Jak Jarda říká, jeho nejoblíbenější šachovou figurkou je pěšec, který představuje duši hry a hrdině vzdoruje svému osudu. Pro nás je hrdina právě Jarda. Jeho neustále pozitivní nálada je těžce nakažlivá a jeho společnost si vždy užíváme. Doufáme, že Jardova životní hra přinese ještě spoustu úspěchů a že svým příběhem dokáže dále motivovat i jiné osoby s handicapem, aby se nebáli dělat to, co je baví. Michaela se narodila v Přerově. Již od narození je neslyšící, jako jediná z celé své rodiny. Od svých 2 let navštěvovala vzdělávací zařízení pro děti se sluchovým postižením a velkou část dětství tak strávila na internátech. Na své dětství nyní vzpomíná jako na náročné období. Právě tato zkušenost v ní zakořenila touhu pomáhat stejně handicapovaným lidem a usnadnit jim život. Michaela úspěšně absolvovala oděvní průmyslovou školu v Brně. Její touha dále studovat na vysoké škole bohužel nebyla naplněna. Po škole pracovala jako švadlena v Kroměříži a zanedlouho poznala svou životní lásku, manžela Davida. Narodily se jim 2 děti, syn David a dcera Klára. Být neslyšící maminkou 2 slyšících dětí není nic jednoduchého. David i Klára se postupně naučili znakový jazyk a svým rodičům se tak stali velkou oporou. Po mateřské dovolené pracovala Michaela v dělnických profesích. Léta snila o svém poslání a touze pomáhat, být potřebná a podpořit lidi se stejným handicapem. A přesně tohle naplňuje role asistenta pedagoga ve škole pro žáky se sluchovým postižením ve Valašském Meziříčí. Michaela tedy absolvovala speciální kurz pro asistenty pedagoga a začala tak novou a úspěšnou éru svého života. S manželem jsou vášniví cestovatelé a také velcí sportovci. Michaela má ráda turistiku a ze zimních sportů pak lyžování. Pro nás všechny nechť je tento příběh motivací a návodem, jak se nevzdat a jít vytrvale za svým snem.